Tohle je zatím asi nejextrémnější cesta v Eurotraku, kde během velkého provozu může být až 500 kamionů za sebou v koloně. Zvládnu tuhle cestu celou projet, uvidíte v dnešním videu. Ta cesta je součástí Trackers MP eventu, takže už jsme tady v servise a vidíte, že je tady extrémní bordel, jak by řekl Sinda. Vidíte tady mapu, což si myslím, že je very good a měli byste mě za to dát like a odběr, protože se to vyplatí, je to zdarma. Takže jedeme do Pumpkin Farm. Pumpkin Farm Německo. Obří líně vezmeme. Zvolíme si tady nějaký návěs. Tady vidíte, takhle to bude vypadat, ten náklad. Doufám, že nedostanu ban, jsem na Simulation 1 serveru. Co děláte, jdeme? Tady pojedeme doleva, červená tady znamená dej přednost jízdě, nikdo nejede. 100% jsem se rozhodnul. Jedeme do firmy pro náklad. A můžete vidět na té mapě, že už to tam začíná být extrémně zacpaný, je ten nejfrekventovanější čas, takže je to tam docela extrémní na té cestě. Někdo říkal dokonce, že se tam může čekat až 8 hodin. Zároveň tam je extrémní terén a já včera jsem tam měl problém jet. Jednou mám nejvýkonnější skány úplně, co jde. A mě to tam málem už nechalo v jednom kopci. A tam ten nejvýkonnější motor. Tak, Happy Truck King na téhle mapě, tak to na té mapě, kde jsou načetlí hráči, vypadá nějak takhle teď. Takže je to tam docela extrémní. A na té Pumpkin Farmě tam už vůbec. A to je úplně komplet, ta cesta je celá ucpaná. To chci vidět, jak to tam projede. Kdybyste se ptali, tak mám manuální převodovku, takže se tam budu rozjíždět se spojkou. To už je tady ta kolona. Tady už začíná první to. Šimpanz jede přede mnou. To znáte z kompilací možná. Tenhle člověk zabrzdil, tak jsem musel uhnout do odstavného pruhu. Pamatuje si mě? Nepamatuje asi. A to je úplně nejhorší možná kolona. To je ještě kolona, kde se furt popojíždí. Takže tam se furt jede, ale zároveň se nejede. Že se jede třeba krokem. Pořád. A pak zase to na chvilku zastaví. Šimpanz předjíždí. To vypadá zajímavě. Předjíždí v křížovatce. Dostane ban určitě. Postavíme kamioňáka sousedního. Dojedeme do Pumpkin Farmy a z Pumpkin Farmy pojedeme ještě zase zpátky tou cestou, ale jinou cestou zase. Tam budou taky ale dobrý výhledy. Pojedeme s nejtěžším nákladem, nějakou lokomotivu vezmeme třeba. A pojedeme přes vysokohorskou silnici. Trackers MP. To by mohlo být docela zajímavý. Dejte like, jestli to chcete, to video. A napište komentář. Brzda. A už se pomalu blížíme do té kolony, nebo já už jsem trochu v té koloně. A počkat, posunu vám mapu. Vidíte víc z té mapy. Doufám, jestli mě to nepřestalo nahrávat. Jo, a blížíme se k odbočce. A tam už začne extrémní cesta. Nejdřív tam bude asfalt a pak přejedeme na polní cestu a tam to je úplně extrémní. Podíváme se, jak to tady vypadá. No. Tak to je zajímavý, vidíte? Tady je takhle kolona. Tohle celý. A ještě si nastavíme čas. Takže ne. Nastavíme si čas. Lepší nějaký. Takže stop. A G podtržítko set podtržítko vetr mezera 2. Bum. Já jsem pustích. Ale blížíme se už do kolony. Respektive jsme už v koloně. Jak si můžete všimnout. A to je extrémní kolona. Já tady budu muset dělat na to pak, až dojedem do té Pumpkin Farmy, tak si tady udělám záběr, abyste pak měli ve videu. Všechny ty záběry, co tady máte na tu cestu, tak tady musím natáčet. Si nemyslete, že se to vytvořilo samo. Tak koukejte, tohle je dobrá funkce u té Scanie, nebo asi celkově u kamionů. I u aut vlastně by to šlo. Že se dá jednička, pomaličku se pustí spojka, ono se to rozjede. Takhle. Vidíte, nepřidávám plyn, jenom pouštím pomalu spojku. A teď to jede. A nedržím žádný pedál. A popojíždí mě to. 2600 lidí je teď na serveru. Dohromady.
Engine, někdo píše. Engine Kaput asi. Tím myslí. Tohle ještě je normální oficiální cesta z Eurotraku. To ještě jsme nebyli ani na té cestě do Pumpkin Farmy. No dobře, dáme přednost. Jeď. No a teď už pojedu já. Za tímhle pak. Pustil jsem 2 lidi. Dělal jsem dobrý skutek. Trošku musím tady popojíždět, ať mu dám najevo, že to, že jedu já, ty dementé. 3 lidi tady pouštím. Správně, nebo jakože podle zákonu bych neměl ani jednoho pouštět. Pouštím 3, nebo ne jakože, že to je protizákonný, ale jakože to zákon nějak nenařizuje nějakou přednost. Naopak oni ještě mě měli dát přednost. A já jsem jim dal přednost. Nacpali se tam 3 místo 2. Na který jsem blíkal, že můžu ujet. Tak, teď už jsme oficiálně na cestě do Pumpkin Farmy. Mr. Legenda has been kicked. Ne. Cíplo mě to. Třeba když bych jel, teď jedu na Simulation 1, když bych jel na Simulation 2, tak tam není nikdo. Tam je ta cesta volná. To se tady jede, jakože se zastaví 2krát. Ne. Ne. Svartos Dementos! Jo, on se asi nemůže rozjet totiž. Jsem teď taky na někoho tam najel. Koukejte, teď uvidíte profesionální rozjezd. Co? Tyhle jsou nejhorší, tyhle dementi, tady zajížděj do baráku a neuměj si najíždět. Postihu neumíš ani řídit. A snažíš se tady dělat nějaký manévry. Dělej, uhni. Všichni budou na mě troubit. Dělej, uhni. Svarta, uhni. Uhni z cesty. Nemůžu jít, blokuješ to tady. Tak aspoň máme teď trošku to, že můžeme jet. No a tady je extrémní kopec. V tom nejprudším kopci zastavujeme. Koukejte. To je úplně ten nejprudší, jeden z nejprudších kopců, co tady je. V tom kopci jsme zastavili právě. Takovýhle kopec. Mám to zkusím přes fotorežim ukázat. No, tak a teď se uvidí. Sledujte profi řidiče. Ani trošku něco, ani o centimetr co necouvlo. A tohle je nejhorší. Vidíte, oni tam teď udělali mezeru, teď vám to tady přiblížím na té mapě přímo. Oni tam teď udělali mezeru. Proč nejedou ty postihové? Tam zastavili. A nejedou. Tady už mezeru snížili docela. Ale tam je pak takový zajímavý tunel. A extrémní klesání. A tam... Co tam děláte vy postihové, postižený? Počkejte, podíváme se. Tady zastavil. Retoš. Dělej! Tady ten nejede. Tady jeden čeká. A ještě jeden tady. To odstavil. Zajímavá souprava. Ale tady to odstavil a nejede. No a hlavně tady na mě začnete droubit, že jo, že si tady prohlížím cestu. To vám teď fakt pomohlo, že jsme se posunuli o 10 metrů. Your vehicle has been fixed. Blinker, fixet. Hotovo, mechanik. No, teď se to nějak začalo rozjíždět. Jak tady na mě kouká z toho dárku na tom návěsu. Tam na mě kouká nějaký pejce nebo něco. Ne, to vypadalo, když spadnul server chvíli na té mapě. Tam zmizeli lidi. Ale dobrý. Tak, teď to sledujte. Na 3 jedu. Zrychluje. Scania Power. Tak, tady jedeme krásně doprava. No. Tak, teď nastává problém. Jo, dobrý, rozjel se tam ten dement. No. Teď se dostáváme už do té zajímavé části, hodně. Tady jsou takový dýně. Abych si to tady chtěl projet, to musím si pak vypnout internet. Abych se tady mohl podívat bez těch kamionů ostatních. Počkejte. Jo, dobrý, můžeme jet. Najel jsem si. No, to jsem si profesionálně najel.
10% stoupání, teda klesání tady je. Koukejte. To tady ani motorová brzda neubrzdí, jak to je prudký. A to ubrzdí, motorová brzda to ubrzdí vždycky. To i na těch sjezdech z dálnice to ubrzdí. Motorová brzda. A tady to neubrzdí. Jsem mu trošku trefil. No a teď, když si chci couvnout. No, teď mám plný plyn. A úplně to přes spojku to. A jenom to je zabržděný. To odmítá jet do toho kopce. Tady jak se zastavím ve směru, když bych chtěl jet nahoru, tak když bych se zastavil, tak to už se nerozjedu v životě. Koukejte. Čekat. Je tož trošku? Takovej kopec tady. Vidíte? Dávám F12, vyfotím si to. Tak, to je extrémní. Zatroubím. Teď se jdem podívat tady, do tunelu. Vidíte, tady je krásný tunel. To je tož. Tak, ale ten by měl dostat ban. Já mu jdu dát report. Jo, už má report od někoho. To už je víc reportů už dostal. Koukejte, DAF XF. To tady odstavil na 4 blinkry. Zajel do příkopu a odstavil to na 4 blinkry. Že je za ním kolona, to nějak nezajímá. Proč, jo? Proč by ho to mělo zajímat? Hlavně, že má 2 návěsy. Na jednom veze bagr a na jednom nějaký síry. To je hlavní, že veze bagr. Do pumpkin farmy. Už se to rozjíždí. Jeden, plnej. Teď tam dej editore mašinku, co máš. Tak tady to musím pořádně turovat. Počkat, moment. Takhle. Turu. Tady nemají udělanou ozvěnu, to je špatný. Měli by udělat takovou tu ozvěnu, jako je v normálních tunelech. Že to, víte jak to je v Eurotraku, že to dělá takový ten zvuk ozvěny. Tak to by tady měli udělat. No, tady předtím stál ten postíž. A dobrý, šimpanz jede. Tak to vypadá asi, jo dobrý, už uhnul. No, už se dostáváme dál, do další části. Už se zase potím jako žumpa, lumpa, pumpa, pumpa. Už se zase potím jako lumpa, lumpa, žumpa, pumpa. Přijíždíme, nechápu, proč by tady někdo jel bez návěsu. Jaký to má smysl? Bzz komár, bzz komár. Tak to je extrémní kolona. To je ještě větší kolona, než byla předtím. Vidíte? To je úplně až mimo z obrazovku. To bude až do toho Kolína. To, kterýho jsme vyráželi. Ale to není Kolín český, ale ten německý Kolín. Město. Kolín je vlastně v Česku taky město, nebo ne? Asi jo. To je debil, no tak to jsem neviděl. To tady zatáčí samo. Zajel jsem do města. No, se to bere jako město, pumpkin farm. No, nevěřím a dojeli jsme. A to ještě není pořád konec. Ještě tady dokončíme zakázku. No a teď nastává ještě extrémnější věc, protože teď ty kopce zase budeme vyjíždět nahoru. Ty, co jsme teď jížděli dolů, tak budeme vyjíždět nahoru. A my jsme teď přijeli tady odsud takhle, tudy jsme jeli. Vy tady nevidíte teď ty hráče, protože ono se to nenačítá úplně celý. To by se dolagovalo tak, že by spadla hra, když by to načítalo tady všechny ty lidi. Takže tady odsud jsme jeli teď touhle cestou. Tady a teď jsme tady v Pumpkin farmě. A teď pojedeme touhle cestou zpátky. Tady. Tady můžete vidět taky, že jsou nějaký lidi. Čekejte, podíváme se tady v mapě. No, tady vidíte, to je extrémní. Tady úplně. Tady jsou kamiony přes sebe úplně naskládaný. No, teď pojedeme tady touhle cestou, takhle tu. No a kam chceme jet? Do jakého města? Vezmeme asi do Mannerheim. Do Tramery. To bude ideální. To bude určitě v pohodě. Jak by řekl Sinda. No tak to mě teda překvapuje. Tady nikdo není u toho návěsu. Teď nějak přeskočil hlas trošku. Že nepřijedem
z téhle strany, zleva, ale přijedeme zprava. To je trošku co zajímavější. No a můžeme asi pomalu teda vyrazit. Hodně pomalu, doslova. Tak, tady vyjedeme. Přikátám si druhou kameru. Nějaký tyhle blázny tady necháme vyjet. Nejezděte všichni přes sebe tady, vy dementi. A můžeme jet. No a tady sice nejsou už takový kolony. Jak ho předjel, tak ten má ban, jestli tohle je admin. Ale nevypadá tam moc. Ale jestli jo, tak to má ban. No tady není sice už, tady nejsou už takový extrémní kolony, ale zase budeme vyjíždět extrémně prudký kopce. Nahoru. Ty demente, nemotej se tady s tím autem. Ostihu! Retošovanej. Nemotej se tady. Kdyby ho srazil, tak ještě já dostanu ban určitě. Ale on vůbec, že se tady motá s autem. Předjíždí všechny jak dement. Počkejte, proč mám otevřený okno? Co zavřít? Jo, aha, proto jsem tak slyšel motor, no tak já to chci to slyšet pořádně. Slyším V8, abych slyšel. V8 Power. Poslouchejte, V8 Power. Tady ještě si to docela to zpracovává Scania. V8 Power to ještě tady zvládá. Zrychluje na 4. Tady už to V8 Power nezvládá, tady už na 4 zpomaluje. No. Tady je s nějakým DAFem XD, tak jsem tady skončil už. Viděli jste, že mě to zpomalovalo a to byl plný plyn na 1. Vidíte, jak jedu? Takhle, jinak to nepojede. Tady možná jo. Tady to pojede i na 5. Jo, on to tady zrychluje na 5. V8 Power, to říkám. Nejlepší byl včera, jsem potkal, mám tady fotky, jsem potkal v konvoji někoho, kdo měl nick V8 Power a měl elektrický tahač. Jo, tady včera jsem se zasek. Tady když zastavím. No, vidíte? To je plný plyn na 1. Víc to nejede. 12% stoupání tady bude, prej. Tak, a tady nejde jet jinak než takhle. To nepojede. Když nepojedu tímhle stylem. Tady už jo. 12% stoupání. No a zastavujem tady. Tak to je výborný. Jo, tady ještě to. Good. Zvládá. No, teď už to úplně nezvládá, nebo zvládá asi, no. Tak, tady pojedeme doprava. Za tímhle s tím retošem. Jedeme tady za tímhle s tím, jak tam veze ty RIP nápisy, vidíte? Přede mnou. Hroby veze. Asi pro nějaký důchodce teda, co? 100% the safety first. Hashtag safety first. Nebo něco takového. Jo! Good boost. Já jsem retoš, jenom kvůli tomu, že jsem měl 80, tak jsem to tam sejmul někoho, pak do mě narazili. Protože ty taky začali zrychlovat, když viděli, že jedu rychle. No tak ale co? Za tohle dostanu ban určitě, ani bych se nedivil. Retoš tady zastavuje. Bezdůvodně, jaký to mělo důvod, ty demente? Proč zastavil? Proč tady zastavuješ? Jaký to má důvod? Tak my jedeme doprava, máme dát přednost, nikdo nejede, good. Jedu plnej, tady hodně lidí jezdí doleva, ale my jedeme doprava. Jedeme do toho Mannheimu. Retoši. Vypadal nebezpečně. Jsem ho radši vytroubil. Preventivně. Tady pojedeme doleva, tady stojí furt stejný kamion. Já myslím, že ten tady stál i včera, když jsem tady jel. Jsem tady včera projížděl asi o půlnoci.
A byl tam nějaký kamion, úplně stejný. Tak teď mě tam někdo trefil. Nebo, jo, trefil mě. Tak já za to nemůžu, demente, že nekoukáš na blinkry. Já jsem blinker dal. To můj problém není. Že jsi slepej. Tak vezmu si tady plnou nádrž. Jedu. Humy. Porucha vozidla. Tak. Tady jedou teď 2 lidi. Nikdo mě nepustí. Puste mě někdo, já jsem tady pouštěl 3 lidi. I když jsem nemusel. Jo, dobrý, jedu. Jeď, dělej! To se vůbec nechtělo. Jsem dával úplně plnej a nejelo to. Bliká přejezd, červeně, jedem. Tak to bylo teď hodně natěsno, už to cinkalo ten přejezd. Jak by řekl Bige? Ty vole, to je cinkačka jak blázen, ty vole. Tak tady to můžeme brát to, rally stylem. Další kolega taky zablikal. Ajaj, kuku jumbo. Zablikejte někdo. A nesvíťte těma dálkovejma. Ne. Zase to chcíplo. To je podobná kvalita jako motokolo. Jezdí podobně spoletivě. Tak, výborně. Už mě svítí červený to servis. Červená kontrolka. Zavináč Vasa 99 na PIO. Počkej, co píše? Na PIO Person Signal Versene. Dobře. Rozumím úplně, co píše. Doufám, že mě poděkuješ, editore, usnadnil ti práci, pustil jsem ti tady hudbu přímo z toho. 95 už se to hřejvá. Už asi to trošku něco se poškodilo. Chladič. Prasknul. Koukaj, majáky, nebo blikají? Jo, blikají, dobrý. To můžeme tady pohoupat trošku ten náklad ještě v tom. Budou nadšený v tramerii. Co jim to vezu? To už se nějak rozhoupalo hodně. Nezablíkal. Retoš. Jedu po hlavní, nezastavuju. No a už dosahujeme maximální rychlosti 110. Víc na Trackers MP na Sim 1 nejde jet. Na Sim 2 by to jelo víc, ale tam je omezovač myslím na 150 na Sim 2. Ale na Sim 1 to je do 110 se dá jet. Porucha vozidla. Porucha mozku těch lidí tady spíš. No, tady už bychom jeli normálně doleva, ale my ještě pokračujeme, protože jsem retoš a musím si prodlužovat tu trasu. 4,5 metru šířka toho průjezdu. Podíváme se, čekneme to. No, úplně přesně. Vidíte to, jaký jsem profík? Ten návěs se tam vůbec neodřel. To není reálný video, to bylo přes AI. Neuvědomil jsem si spíš to, že za těma číslama na internetu, za těma zhlédnutíma, komentářema jsou skuteční lidi. A že jich je obrovský počet, množství, masa. Pořád si to jako nepřiznal, pořád to nechápu a strašně mě to mrzí, strašně mě to štve. Takže pokud chcete dál sledovat videa z Eurotracku, můžete si pustit třeba tohle video s tačkou. A to je z dnešního videa všechno. Čau.